Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Prajurino a já vás vítám u další epizody Pokémon GO s Prajou. Dámy a pánové, dneska tady máme dva X-raidy na Deoxyse, což je úplně největší mega, no snad dodáme i Spiritombu, no a ještě spoustu dalšího. No ale co se mi podařilo chytnout takhle na začátek epizody, no podívejte se na něho, tady. Tady je tenhle ten šílený Gengar, dámy a pánové, 1800 CP, jenom tak prostě po cestě se válel Gengar, takže výborně máme chyceného Gengara. No a nám to tady přibližně asi za 5 minut začíná pěkně dva X-raidy na Deoxyse. No a nemůžu se dočkat, máme 93% IV, máme 96% IV, no a teďka už by konečně mohla padnout ta stovka. Tak, a už jdeme na to. Posledních 5 vteřin a dámy a pánové, náš třetí Deoxys. A víte, že se říká do třetice všeho dobrého. 93, 96, teďka 99 neboli 100. Please. A je nás tady spoustu jako lidí, je tady fakt tak jako 100 lidí. Se to úplně sešlo, fakt masakr. No a Deoxysku. Buď hodnej, buď 100% IV. Přines mi štěstí dneska. Dneska bych to fakt potřeboval. Trošku štěstíčka do toho života. Tak, no naši kolemové docela drží. Samozřejmě tam jsou jenom kvůli toho, že Deoxys má Tundrem. A Tundr nedělá vůbec nic do našeho golemka. Jo a ještě máme spoustu věcí, co chceme udělat. Mewa si musíme vytáhnout na 3000 power-upem a udělat si potom ještě Alolan golema. Konečně už na něho máme candy a máme dobrého IGUda. Oh my god, na to se tak hrozně moc těším. A nebo že bychom udělali velkou evoluční epizodu? To nevím, ale Mewa power-upnem určitě. A už je dole, dámy a pánové, druhý golem to zvládá, Thunderbolt přežívá. Ani ten Earthquake tam nestihl dát. Tak, rychlovka. No a pojď, ukaž se. Oh my god. Tak tady tenhle ten byl fakt vyloženě asi úplně nejslabší. A tolik friendů, tolik přátel tady máme, výborně. Hyperpoutík, jeden fast TM, 6 rare candy a charge TM dokonce. Tak to je úplně pohoda. 20 000 XP-ku, tentokrát jsem nezapomněl na lakiek, no a 13 míčku. No na to, že je úplně špatnej, podívejte se, jak moc je špatnej. Dívejte se na to, taky chci pak, ne? 15,8. No a hnedka na grade. Půjde na první míček, že jo? What? Fakt, jako vždycky, nesmí se s ním srat. Ono to potom jde mnohem lépe. Vás mu ananas? Na candy navíc? Ne, nedal. Tyjo, to jsem mohl, ale ananas. Jaj, to jsem fakt mohl. No nic, 420 XP-ku, další Deoxys je doma, Charge Beam Thunderbolt. A je certainly called Might Engine, tenhle ten fakt není ani Vondre. A dal si to vajco, když ti nedal. Co? Dal si to vajco? Jo. Ty vole, my jsme tady čekali, počkejte ještě 5 minut, ať stíháme vajco na oba dva Deoxyse a on si ho zapomene dát. To je chuj. No a vzhledem tomu, že potřebujeme ještě chytat ty Pokémony na Spiritombu, tak musíme tady pochytat i Drifbluma a už mi jich bude chybět jejda. Moc ne. Ne, 107 určitě ne. Tak, výborně. Už teda chycen. Hrozná pohodička. No a 99, takže už jenom 9 mi chybí a budeme mít Spiritombu. Ej, not likely Drifbloom. Nice. No dámy a pánové, a našli jsme tady Shinxe, takže tohle to bude zase nový zápis do Pokédexu pro mě. Protože Shinxe ještě nemám. A hlavně, Shinx může být shiny. No a teďka to bude asi největší rekord, jak sundat Shinxe, protože je nás na něho na chudáka 20. Teď můj golem má skoro víc CP, než ty chlape. No, dívejte se na to. Dvě vteřiny. Dvě vteřiny a je dole. Takže Shinx, výborně, odrejdováno. No a buď shiny, miláčku, buď shiny, please. Golden Raspberry, Revive, Stardust. 6000, výborně. A teďka shiny. A tolik míčku na něho máme. 14, nice. Tak, je shiny? Ne, není. No nevadí. Tak, hodíme na něho ale Pineup, protože chceme všechny ty candy. Na něho budeme potřebovat 125, protože on se vyvíjí dvakrát. Tak, pojď chlapáku. Jo, jinak jsem zjistil, že teda Spiritomba nebude. Ona prý je až v tom dalším úkolu, chytni si 108 Pokémonů. A já mám teprve ten první, že dej 108 malin. No ale 1200 XP-ku doma, Shinx zapsaný do Pokédexu. Tak vítej krasavče. No a krásných 12 candy. Luxus. Takže další nový zápis, certainly caught my attention, samozřejmě ten nejhorší, ale je doma. Tak, shiny check. Ej, není shiny. No nic. Tak, teďka už brzo na to druhého Deoxyse.
No legendy mé a po cestě na dalšího Deluxe, podívejte se, co se nám poštěstilo. Jeden Chimchar. A víte co, to je ten jediný starter, který mi doteďka ještě chyběl. Vyplupa už mám, myslím teda. Turtvika mám určitě, no a teďka. Už máme i Chimchar. Tak, fajne. Nový zápis, New Pokémon, 1000 XP-ku. Fajne. Tak se nám zapíš. Chimchar. Potom z něho bude velká opice, fighting. Nevím, Chimchara jsem nikdy nějak extrémně nemusel, ale máme ho doma. A je Abo Bavrič. No, aspoň, že není Not Like Me. Všechno lepší než Not Like Me. No a teďka, dámy a pánové, za dvě minutky tady máme na průstřelu dalšího Deoxyse. No a když už jsme u toho, tak bychom si mohli power-upnout toho Mewa, co vy na to? Minule, jak jsme power-upovali Mewa, tak nám to nevyšlo o jeden power-up, že není 3000. Teďka už konečně přišel level up a moje ledová královna už konečně bude 3000 CP. 3007, oh my god, yes. Krasotinko, to jsem chtěl mít Mewa. A ještě pojď za 15 candy. Oh my god, ej. 15 candy, 10 000 Stardustu, nebo možná ještě víc mě to stálo. No ale je to tam 3028. No a samozřejmě s dalším level upem půjde ještě trošku víc nahoru, ale teďka jsem už mega moc spokojený. 3000 mňu. No a 4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, druhý Deoxys je tady. Do třetice se nepodařilo, do třetice to bylo úplně hodně moc špatný. Tak teďka už aspoň by mohl být ten pořádný, ten můj vyvolený. No a jestli ani tenhle ten se nepodaří, tak možná začnu maxovat toho 96% IV, protože přece jenom ty IVčka jsou docela hodně slušné. A i když ten Deoxys se úplně nevyplatí, tak proč ne, já toho moc nemaxuju, krom teda mojeho Mewa, krásného milovaného, ale možná Deoxys by si zasloužil. A ten má zase Thunderbolt. Jihaj, 19 lidí a dívejte se, jak letí dolů. Jako 15 vteřin a je dole. Easy. Dokonce já mám Rhyhorna se surfem. Oh my god. Že není celý vodí, protože to by ty Thunderbolty bolely. Tak pojedej tam ten surf a poslední rána, miláčku. Je to tam. GG, well played. Tak se ukáž. Pojď, pořádné cepečka. Nebyl pořádný. Tak, další friendship tady máme. Golden Raspberry, Hyper Potion, Rare Candy, Revive, Stardust. Na 20 000 XP-ku. No a 10 míčku jenom, ale to nevadí. Znáte to, na první. Půjde na první. Šup, je to tam, jenom na nice. Ale? Fakt, nekecej. Oh my god, já z toho potentuju. Tak to jo, ej. First row, viděli jste to tam, na první míček šel, takže každý Deoxys na první míček, Zen Headbutt a Psycho Boost, konečně psychický moveset a je wonder, ale není úplně moc wonder, zas tak jako fantastický není. Tak jo, druhý Deoxys je doma. Masakr. No a teďka bychom si mohli vyzkoušet ještě tady jeden shinyček, třeba na Chapeta. Není shiny, bohužel. A už konečně doma. A ještě tady máme jednoho Tripbluma, který ho musíme očekovat. Není shiny, bohužel, ale už máme tady pár questíků hotových. Tady s tímhletím čekám, až tady bude Shedinja, takže zítra. No a tady máme připravené teda spooky message, první část hotová. Ne. Oh my god, to mi nedovolí vybrat ani tady tenhle ten quest. No tak field research nebudu teďka rozbalovat, to prostě čekám na Shedinju. Takže si ani neodklikáme spooky message. Takže nic no, dámy a pánové. A evoluce, teda spíš golema, no a všechny evoluce z Gen 3, co se mi povedly, si necháme na vlastní video, které bude teda celé velké evoluční. A spousta z vás mi vždycky píšete pod videa, co bude za další let's play. Právě bude Pokémon Platinum, bude Pokémon Perla, bude něco jinačího. Tak dneska mi lidičky napište, co byste rádi viděli jako další let's play na tady tomhletom kanále. Je to teda Perla? Je to Diamond? Bude to něco úplně jinačího? No to už nechám na vás. Já mám takový pocit, že ta Platinum nebo ta Perla by tak docela seděla vzhledem tomu, že tady máme generaci číslo 4, tak by to byla taková legrace. No a pokud by to byla Perla, s čím začnem? Já to vidím asi na Piplupa. Máte jinačí názor? Takže tak.
No a dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Tak co líčky, jak se vám dařilo s Deoxysama? Doufám, že líp než mě a doufám, že už chytáte a máte zaplněný skoro celý Gen 4 Pokédex, celý z toho, co právě jde chytit. No a mějte se moc krásně, pište básně a já se s vám uvidím zase příště v epizodě Pokémon GO zprávy. Tak jo, čau zatím.